Máme tady pompézní období. Všechno se nám probouzí. Dneska ráno mi vletěla do pokoje vosa, předevčírem komár. A to je znamení, že léto je za rohem. Stejně tak plno nových oznámení a spektakulárních trailerů. Jdeme na to. Tohle je shrnutí za posledních 90 hodin. Mysleli jste si, že pompézní nápad přesunout všechny licence Bethesda Launcheru na Steamu bude jednoduché? Blázni, ani omylem. Převod vyžaduje spárování účtu Bethesdy s vaším aktuálním účtem na Steamu. Pokud jste již oba profily spojili v minulosti, celý proces je poměrně přímočarý, ačkoliv jeho dokončení může trvat i několik desítek minut. Jak už to tak ale bývá, celý proces migrace není úplně bez chyb. No, je to Bethesda. Při pokusu o nové spárování vašeho účtu Bethesdy s profilem na Steamu můžete narazit na chybovou hlášku. Objeví se také problémy při přesunu určitých edic, třeba v případě střílečky Rage 2. I když vlastníte Deluxe edici, během procesu migrace se vždy dozvíte, že byla přesunuta pouze standardní edice. Ale hele, kdo hraje dneska Rage 2? No prostě klasický chaos jak v nákupním středisku, když je ve slevě 100 tabletů týdně. Jo. Viděna klíče z Twitch dropů přilákala k obrazovce netrpělivé hráče, kteří museli 4 hodiny sledovat vybrané streamery, aby si vysloužili klíč do uzavřené PC bety Overwatch. No, pardon. Jak se dalo očekávat, tak Overwatch 2 se zařadilo mezi nejsledovanější obsah na Twitchi. Díky dropům se neměla střílečka problém dostat rychle na 469 tisíc souběžných diváků. V noci to bylo dokonce více než 1,4 milionu lidí, kteří společně sledovali živá vysílání. Nebo sledovali minimálně. To pompézní uzavřené testování bude probíhat do 17. května. Blizzard avizoval, že do bety by měl postupně pozvat další hráče, kteří se přihlásí na oficiálních stránkách. Overwatch 2 nabízí nové UI, spousty změn v pravidlech jednotlivých postav a konečně pingovací systém. Stejně ho v kompetech nikdo používat nebude. A možná v kontrastu s Overwatchem získala hra Valorant právě nový patch a rovnou s novou agentkou. Tej nejvýraznější věcí aktualizace je změna schopnosti Jet, Tailwind. Předchozí verze jí umožňovala okamžitě přeběhnout z jednoho místa na druhé, ale nová verze bude vyžadovat trochu rozvahy. Po vydání patche musí Jet aktivovat Tailwind, což je proces, který zahrnuje krátkou prodlevu a poté schopnost použít během 12-sekundového okna. To znamená, že hráči z Jet už nemohou být celá reaktivní a budou si nyní muset své výpady před použitím připravit. To zní jako odvážná a pompézní úprava. Tak, že bych si to znovu zkusila stáhnout? Jo, počkat, mě to vlastně nefunguje. Tak nic, ještě že mám ten Overwatch. Call of Duty doplácí na každoroční vydávání a s tím spojené malé inovace, které se postaraly o to, že Call of Duty Vanguard z podzimu loňského roku se prodával hůře než jeho předchůdce a stal se pro Activision finančním propadákem. Žádné překvapení, já vím. Méně se daří také bezplatnému Call of Duty Warzone. Pro Battle Royale akci vůbec nevyšla nová sezóna s přechodem na novou mapu. Hru stále sužují cheatři, kazící ostatním hru natolik, že nemá smysl dál hrát. Výsledkem je, že Activision za rok přišel o pompézních 50 milionů aktivních hráčů, což je podle jejich statistiky hráč, co zapne hru alespoň jednou za měsíc. Jo, aktivní. Zatímco v březnu 2021 měla společnost ještě 150 milionů hráčů měsíčně, tak nyní je to 100 milionů. O, ne, to ne. Pro ně to vypadá sice tragicky, ale my víme, že tento pokles je úplně v pohodě. Oni to zvládnou. Věřte nám. Prostě vydají další Call of Duty, ne? Pokud hrajete nějakou starší hru od Ubisoftu online a nemůžete se připojit do multiplayeru, tak není chyba na vašem přijímači. To jen francouzská společnost bez upozornění vypnula online servery téměř stovce starších titulů, včetně prvního a druhého Far Cry na PC, Splinter Cell Double Agent na PC, PS3 a Xbox 360, Tom Clancy's End War nebo doprovodné aplikace Watch Dogs pro Android a iOS. Tyhle tituly by se daly lehce možná pochopit. Jenže offline jsou také Far Cry Blood Dragon, Heroes of Might and Magic 5, Tejgelu, westernové střílečky Call of Juarez 2 Bound in Blood a Call of Juarez 3 The Cartel. Stejně tak Assassin's Creed 2 pro PC a Beyond Good and Evil. Všechny hry zůstávají hratelné, jen se u nich musíte obejít bez online věcí. Takhle, my to chápeme, uvolňují místo na serverech, ale v době cloudového hraní a serveru se nabízí otázka. Zdá nezačít přemýšlet nad tím, jak současné hry zachovat i s online funkcemi desítky let. Přece jen jednou jsme si za to zaplatili, no ne? A teď něco o GTA. Ha, díky Fiolo, to se bude dobře dělat nadpis. Jo, GTA 5.
Aha, ve včerejší aktualizaci Grand Theft Auto 5 byly nalezeny důkazy, které naznačují, že v Rockstaru mají v úmyslu vylepšit PC verzi po vzoru nedávno vydané rozšířené edice hry pro PlayStation 5 a Xbox Series X a S. Po nainstalování patche se v PC verzi objevují prázdné a neaktivní soubory z Next Gen verze, například složky Extended a Enhanced Edition DLC Pack. Nalezeny byly také soubory související s automobily, které jsou pouze v Next Gen verzích GTA 5, ale ty jsou prázdné. Vypadá to, že Rockstar se chystá aktualizovat Grand Theft Auto 5 ve verzi pro PC. Snad bude zdarma. Na konzole edice přinesla podporu ray tracingu a o něco lepší grafiku. Je ale možné, že tento update bude zpoplatněn pomocí GTA Plus, což je pompézní předplatné, které by tímto krokem mohlo být spuštěno i na PC. Naštěstí pro následující hru nepotřebujete žádné předplatné. Je to totiž hra, kterou si lze normálně koupit. Cože? To ještě existuje? No ano, sponzorem dnešní epizody je hra Sifu, která vypráví příběh mladého studenta kungfu, vydávajícího se na cestu za pomstou v touze potrestat zločince, kteří povraždili jeho rodinu. Stojí sám proti všem, nemá žádné spojence, za to nepřátel nespočet. Spolehnout se může jen na svou neobyčejnou znalost kungfu a tajemný medailon. Jedině s jejich pomocí má naději zvítězit a zachovat odkaz své rodiny. Už 3. května vychází pro PlayStation 4 a PlayStation 5 v limitované edici Vengeance, která obsahuje navíc steelbook, 3 litografie, 48-stránkový artbook a digitální soundtrack. Odkaz na fyzickou edici najdete v popisku. A nyní závěrečné žďobky. Vývojáři Microsoft Flight Simulatoru pokračují v rozšiřování hry. Fanoušci leteckých závodů si mohou koupit balíček Famous Flyers #2, který obsahuje letadla GB Model Z a Model Air 2 Super Sportster. Čerstvá aktualizace Sim Update 9 přináší ještě pompézní efekty a zvuky pro určité typy nadzvukových letounů. Ruští hráči se nedostanou na oficiální stránky hry Stalker 2 Heart of Chernobyl. Podle zpravodajské agentury RIA Novosti stránku zablokoval generální prokurátor Ruské federace z největší pravděpodobností z důvodu toho, že na ní je umístěn banner vyzývající k podpoře Ukrajiny. Mimochodem Stalker 2 ještě nebyl odložen, ale opravdu nejspíše nevyjde letos. Na druhou stranu GSC má nyní pompézní kanceláře na Vyšehradě v Praze a od začátku dubna tam tým pracuje. S Disney hrami se teď roztrhnul pytel. V Dreamlight Valley má na hráči čekat okouzlující výprava do pohádkových světů, v níž máme za cíl obnovit kdysi idylickou vesnici, která je po tajemné události zvané The Forgetting pustošena a plná trnů. Užít si máte známé aktivity, například šlehání pompézních pokrmů s disneyovskou tematikou po boku Remyho z filmu Ratatouille, rybaření s Goofem nebo pěstování zeleniny z Valley. Tak a pro vás na závěr otázka, jaké netradiční slovo bylo použito ve všech novinkových sekcích. Schválně, kdo to první napíše do komentářů. Tak začněte odpočítávat dalších 90 hodin a já se jdu podívat, zda se v Dreamlight Valley objeví moje oblíbená Elsa. Proč? No protože let it go, let it go.